krysu. Hlavně nezapomeňte na ten pěkný pohyb zápěstím, co jsme nacvičovali. Švihnout a mávnout. All I need is a love tonight. All I need is a love tonight. Раз, два, три. Jebať. A, neche kurva. Volno, kurva, jebana mať. Ty jsi v 10 večer měla největší čas přidávat stolíčka, kde mě budeš rozčilovat. V 10 večer! Nemocného člověka! Nožičky moje, ručičky moje. Jestli pak víte, co děláme. Válíme se. Laciný divadýlko, to ti nezbaštím. Měl jsi tam bejt tu noc. Sedm synů, je otec Abraham. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, pusa, nos. Je to v piči. Doufám, že se neurazíte, když vám řeknu, že vaše otázka byla pitomá. Nepotřebuješ doktora? Spíš bych potřeboval nový plíce. Co to ty vole říkáš? To nedává smysl vůbec. Proč na nás kričíte? My jsme přišli. A jak mám asi křičet na ty, co nepřišli, když tady kurva nejsou? Ty máš, ty hajzle jeden, bošklivej. Já už bych se nejradši na to vyprdla. Nechnej! To mě radši zabij, než abys po mně chtěla něco takového. Je to tu odporné. Jo, není to pro každýho. Teď jsem naštval tolik lidí, bože, to mám radost. Já vždycky, když naštvu lidi, tak se zaraduju, jo, ale opravdu. Jsem Richard Bevis a já Charlie. Dnešní část se jmenuje Seznam se svou uší. Já myslím, že všichni mají dostávat stejně, já mám totiž náušničku. Drž píču, Jonahu! Na kokota musíš kokocky. Ale pozor, u nás se rozmnožily kuny na půdě a já tam teď nechodím, protože ne, že bych se vyloženě bál kun, ale je tam asi těch kun hodně, mají tam mladé a já ve chvíli jsem ve zvířecím prostředí, tak se dost naladím na jejich notu a nechci se rozmnožovat prostě přes kuny, to já nebudu dělat. Okolnosti mě donutili znovu to řádně promyslet a prozatím odložit na neurčito. Nemáte odpověď, jako. Jsi se zbláznil? Co na mě chodíš se strašidlama? Ježiši, vypadáš hrozně, co se ti stalo? Já ani nevím. Včera jsem se zase zhulil a podle telefonu jsem ve 3 ráno někomu psal a chtěl jsem, aby mě zmlátil. A potom ve 4:30 jsem tomu samýmu napsal díky. Ty si to nepamatuješ? Ne, stejně jako posledně. Zpočátku se mi moc nelíbila, ale teď se mi hnusíš čím dál méně. Párku, dusím pro tebe! Ani vouk jako hrobka, vždyť je znáš. Na mě se můžeš spolehnout. Ani slovo. Na mě se můžeš spolehnout. To si nečekal, že ne? Kurva, moje záda! A to příšerně bolí! Pomozte mi! Jsem úplně vymletej, vypadaly mi vlasy, už předtím jsem je měl vypadaný, koule se mi stvrkly, šulina mám jak nehet na malíčku a
a nevím, co mám hochu, nemám. Můj mozek nemá, nevím, co vám mám říct. To je vyloučený, to je vyloučený. Nesmíš si toho dát víc než jeden hlt denně. Proč ne? Protože je to moje. Kde seš, ty malej spratku? Doby nemá pána, doby je svobodný skřítek. Do piče som mňa to cesto, lebo mňa tu jebne. Čo mám s tým spraviť? Ja to jebnem na ostenu. Keby som vedel, že toto sa tu bude diať, tak nejdem vôbec zvaliť nič. Veď to čo? Ty kokot. Môže to niekedy zmiznúť z rúk? Čo mám ako spraviť? Vidíme tě někdy v Clashi? Ne, určitě jako někdy mám v plánu si zkusit nějaký fight. Neříkám kdy, ale tak je mi 26, prostě to bude za 2, za 3, za 4 roky, nevím, někdy to bude. Já jako hledám někoho, kdo je stejná váhovka jako já, tam stojí Shogodencha. Eventuálně by to připadlo v úvahu. Tak pojď mrdat. Jo, jdu, děkuji. Máš názor na vegany? Fuj, ty vole! Berbeš. Beru zpět. Neberu. Fuj! Tak jako další jsem koupila na naše intimní partie s Honzou. My máme nůžky na nechty a neměli jsme nůžky na intimní partie, když se chceme oholit tam dole v intimních partiích a máme to trošku delší, tak to musí nejdřív zastřihnout, když se to oholí. Tak nůžky na intimní partie. Větší nůžky tam nebyly. Otevřeme si spolu dílnu. My a dílnu. A jak to chceš udělat? Co tady děláš? Já jsem třeba posranej z můj maminky, ty vole. Jo, tak když přijde pičo a je zlé, vole. Jo, ale jinak ne. Jinak ne, z čeho mám být posranej? Jaký zákony? Sypu pičo, vždycky budu. Strašně, ty vole. Jo, zákony mě nezajímají. Fuck off, vole. Jezdím 120 přes město, vole. Fuck off, vole. A to všechno v píči, vole. Ale vy jste ze všeho posraný, vole. A co z toho máte? Prázdný kapsy, prázdnou hlavu a svěšenýho čuráka. To už nedokážeš změnit. Je jedno úplně, co uděláš. To nedokážeš změnit. To je moje destiny, to je moje vize, to je můj cíl. Neser! Nebo tě rozhodím sandál, ty prde. Stop time. Make your heart stop. Flatline. If you don't like drum and bass, that's a bad sign. I'll make you... Mám tě zbít! Neser mě, ty děvko! Neser mě! Ty děvko! Ty rakejtle! Se dělá na mě, chce to. Všechno pasuje Lego. Tělo jako bohyně Greco. Tohle bude krásný léto. Mě by chovala máma, ne ghetto. Ale dala by to i v getu. Vegan, ale létám detox. Sorry, Kreto. Nemohl by si pouštět ty detonace až po jídle? Teď jsme tady jak na frontě. Vypadáš jak ty vole z Pána prstenů, ten Gimli, ten trpaslík. Hnilobný, smradlavý, močál, kam je oko vidí. Chcete mě? Tak já jedu! Nebreč, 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 nebreč. To byl hroch. Jsou to všežravci, na krátké vzdálenosti běhají rychle jako koně a mají sílu z kusu 8100 Newtonů. Jak to, že to vím? I don't care, I paint the town red. She the devil, she a bad little bitch, she a rebel. Radagast. Radagast hnědý.
Co ty tady děláš? Kokoty. Kokoty. Kakatý. Kokoty? Kokoty? Kokote! Já se tu snažím se udržet Avengers pohromadě. A jak jste na to přišel? To nevím. Super! Tak já jsem dojel do Božkova, vole, jo? Není to člověk. Není to skutečný člověk. Ne! Ježkovi oči i prdel! Peaches, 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 peaches. Ah! Dobrá. To je šťastná náhoda. Já? To nejsem já. Já tě taky lavískuju, okáčko. Čauky mňauky, ahoj kotě, čau. Tak to je krutý teda. Pičus. Já už o nich slovo nikdy neřeknu, ani teďka nebudu říkat, kdo byl agresivní a nebyl a proč, protože to nepovažuji za důležitý. Vidíš ty žilky, ty pičo? Vidíte ty žilky? Já praskám jak převařené vajco, vole. Klid. Koukám, že se ti práší na bobra. No jo, a už dost dlouho. Vy všichni, ten váš kluk, jste spojený, jo? A to, že jste mě okradli, já takhle nenechám, jo? Nemyslete si, že jsem nějaký šašek, že si nechám srát na hlavu. Takže se to bude řešit. Bolí mě nohy, je to ještě daleko. Je to o 10 kroků blíž, než když se stal minule. Ty jsi číslo. To je dobrý. Padělatelský vlohy máš teda určitě nějaký. Je to možný? No ty krávo, tohle je kruto přísná pravda. Mrdadělovka. Já se na to taky můžu vysedat. Se budu rozčilovat kvůli nějakému novému Zélandu. Stačí škrábnutí a za minutu seš tuhej. Pravá odvaha nespočívá v tom vzít život, ale ušetřit jej. Ale teď to dost, vole. Barák má šnek. Šnek má barák. Řeknu vám to opačně, vole, i pro nebyli. Je to možný? No ty krávo, tohle je kruto přísná pravda. Mrdadělovka. Dost už! Vždyť ho to bolí, přestaňte! Teď už buď sticha! Měl jsi šanci, prosral si! Furt ty vole lítá na mě nějaký hmyz, skurvenej, vymrdanej, že jo, letět ty vole. No nedám, nejsem magor. No tak já taky tady budu tady jak debil, no. Umanuta, vole, strašně umanuta. Ne! To by nás zabilo. Zabilo by nás to. Vlez tam a přerazím ti hnáty, zmetku jeden. Teda, milé, řeknu ti. Má to sílu, ne, že ne? Tak povězte mi, co pak se přihodilo s mojí lodí? Do prdele, co to bylo, já nevím, do hajzlu, kurva, do prdele, Vezměte na vědomí, že je zakázán vstup do chodby vpravo ve 3. patře všem, kdo nechtějí zemřít bolestivou smrtí. Pane šéf, ale nesmějte se, prosím. Nevím, já jsem to ještě nečet. Tak já už nevím. Prostě nevím. Já končím.
Měl bych krk za to, že to bylo někde tady. Scotty! Jaký je, vole? Ola, ty voleček! Ahoj, chlape. Milan je takový, řekl bych, dost omezený. Jeho IQ je minimálně jakoby tak vysoké jako počet tramvají v Ostravě. Pardon, zříml jsem si, co jsem propásl. To byla chyba. Všichni umřou, i ty umřeš. A prý už brzy.